Dobrý večer. Já mám moc velkou radost, že vás můžu přivítat na vernisáži výstavy Stoleté album, která bude tady v kafe Laika v těchto prostorách k vidění do 13. ledna, což je velmi dvojkařské datum. A na úvod se sluší poděkovat především těm, jejichž fotky tady můžete vidět. Vybírali jsme zhruba 1000 členného archivu Pražské dvojky za 100 let existence tohoto slavného oddílu. Takže především díky patří všem, kteří zapůjčili své fotografie. Dál potom patří dík všem, kteří se na organizování výstavy jakkoliv podíleli a nějak přiložili ruku k dílu. A potom se sluší taky poděkovat Skautskému institutu, který nás podpořil i finančně a díky nímž se mohla tahle výstava uskutečnit. Proto teď předám slovo Plavčíkovi ze Skautského institutu, aby řekl pár slov. Díky moc. Tak já ze Skautský institut bych chtěl popřát dvojce spoustu dalších úspěchů a dalších let, který můžou vyvinout takhle hezkou výstavu, jako je tady. My se zaobíráme zkoumáním historie skautingu a zkoumání skautingu jako takového a budeme moc rádi, když takovýhle výstav, jako je 100 let album, bude ještě hodně. Tak a teď pojďme k jednotlivým sekcím, které tady máte možnost na výstavě vidět. Jak už jste asi zaregistrovali, tak výstava je členěna do dvou místností. V každé působil jiný kurátor. V té, ve které se nacházíme teď, kurátorsky působil Milan Žaloudek, takže ho poprosím taky o pár slov k tomu, jak to pojal. No, jak jsem to pojal, to asi posuďte sami. Ten výběr v podstatě nemá zachycovat nějaký striktní kalendář nebo striktní výčet činností oddílu, ale v tomhle prostoru jsme se vám spíš pokusili přiblížit atmosféru toho, co jsme v oddíle zažívali, to znamená nějaký radovánky při dlouhodobých hrách, úsecích, zutkách, stavbě tábora a podobně. Takže můj výběr, jak bylo zadáním, byl výběr člověka, který oddílem prošel a který v podstatě to, co tady vidíte, prožíval a jednu dobu i částečně organizoval. Druhý výběr, to druhé kurátorské oko, jsme naopak svěřili někomu, kdo se na dvojku dívá zvenčí. Zatímco Milan je vám všem, kdo jste s dvojkou jakkoliv spojení, asi dobře známý, tak ve druhé místnosti se na oddíl jsme se snažili podívat spíš znějšku a výtvarnýma očima a svěřili jsme to proto vám možná neznámé nadaci RV Blažka. Jedna polovina nadace RV Blažka, čili Honza Daniel, je tady teď taky s námi, tak i jeho poprosím o krátký, lakonický komentář toho surrealistického výběru. No tak já budu velmi stručný, protože RV Blažek vlastně již nežije, zemřel v roce 1994 a my jsme se snažili vlastně v rámci intencí jeho zkoumání a deníkových záznamů, který vlastně existují, uspořádat ten výběr v rámci takové jakoby amatérské semiologie nebo semiotiky, protože se vlastně ty fotografie mluví ještě i v dalších vrstvách a právě ty dvojice, které tam jsou vepředu prezentovány, jsme jakoby řadili s ohledem na naslouchání tomuto jemnému tkanivu, které se v těch fotografiích vlastně odráží a více se tam dozvíte vlastně v legendě. A děkujeme teda, že nás, že jsme byli vlastně přizváni. Rádo se stalo. Jak hluboko vás scouting zasáhnul, když jste se probírali jeho stoletým archivem? No, zasáhl nás to velice. To prostě to byl hlubinný ponor těch. Takže děkujeme moc nadaci RV Blažka za spolupráci. Jak tady padlo, tak u každého toho výběru máte krátkou explikaci, která má přiblížit to, jak byly fotky vybrané a jakou náladu by to pro vás mělo mít, takže věnujte pozornost i těm panelům, nejenom tomu úvodnímu, ale těm, které jsou přiřazené k jednotlivým kolekcím. A ještě bych rád předal slovo Jiřímu Navrátilovi, který je jeden z nejstarších účastníků tady dnes mezi námi, který má dvojku hluboko pod kůží. Takže otázka asi zní, co to v člověku vyvolává, tahle výstava?
No tak mně se to nestalo poprvé, že nic zlého netuše, jdu na nějakou výstavu a někdo mi řekne, abych tam mluvil. A člověk ani neví, jak k tomu přijde, že najednou je jeden z nejstarších členů. To mě taky moc netěší. Jediné, co mě těší, je tato prostora, protože je to je zcela ve stylu dvojky, totiž dvojka za těch 100 roků, co trvá, zhruba polovičku působila jako podzemní hnutí. Neboli tyto podzemní místnosti jsou k tomu velice stylové. Ovšem pochopitelně, a všichni mi přesvědčují, že je to moje vina, na ty výstavě nejsem vystavený, což mě hněte. Takže co bych já mohl vypravovat, to by byla dvojka za války, tábor věrných a tábor Alvareze, a pak bych mohl vykládat o dvojice po válce, kde to nebyla jenom Jestřabova dvojka, ale kde jsme založili středisko dvojka, kde jsem vedl vodácký oddíl a tak dále a tak dále. Potom jsem tábořil úplně jiným způsobem, ale za to dlouhá léta. A po válce už jsem se do dvojky nevrátil, i když jsme tady se s Jestřabem občas vídali. Mohu vám teda říct, my jsme se vídali i v době normalizace, že ta dvojka vždycky něco v českém skautingu znamenala. Jsou dva takové stoleté oddíly, my, vodní dvojka, a potom ještě vodní, totiž my dvojka, a potom ještě vodní pětka, kde byla jiná velká skautská osobnost, Jaroslav Novák. Také spisovatel, docela dobrý knížek pro kluky. A to je, my máme takový spor, já nevím, jestli jste si to uvědomili. Oni nad námi vedou za těch 100 roků v počtu šéfů Akademii věd. My máme jenom jednoho, oni mají dva, Pačese a Ilnerovou. My máme tady, bydlí tady nedaleko, Jiskru, Rudolfa Zahradníka, který začínal náhodou u mě v družině. A my ovšem nad nimi vedeme, a to na to buďte hrdí, v počtu ministrů. Oni má jedno a my máme teda a některé velice význačné, jako Prokop Drtina, význačný tedy spolupracovník spravedlnosti. Já jsem se ho ptal, proč nešel do školství a když jsme se setkali na Mírově, on mi říkal, že to nebo chudět svému otci, protože jeho otec jako po první světové válce chtěl jako na to, byl tam státním tajemníkem na ministerstvu, že to dotáh, takže on mu to nechtěl udělat, tak šel dělat na ministerstvo spravedlnosti, což se mu stalo osudný, protože co v této zemi se spravedlností, že jo. Ale teď jsem se už, takže o té mé době, o které bych mohl mluvit obšírně, od okamžiku, kdy nás zakázali, od přes příhodu, kterou jsem někam někde napsal, byla vytištěna, když jsme gestapu Jestřáb konkrétně vybrali zejména kroniky a klubovnu ve věži, když jsme tam šli pod zálepky gestapa a potom tedy další veselé příhody z prvního zákazu komunistického a z druhého zákazu komunistického. A takže oni, ty skauti, když se o tom nemluví a nevykládá se o disidentech, tak jako pokud jde o to podzemní hnutí, tak je lidé, co dokázali. Tyhle ty obrázky, které tady vidím, a k níž bych se chtěl vrátit, ty ukazují tu hezčí tvář. Tu tvář veselou a tu tvář pod modrou brohou a pod sluncem a ve sluneční zátoce a na červené říčce, nebo jak se jmenovala. Zelené, vidíš, já si pletu barvy. Prosím, neberte to politicky. To. Takže zelená říčka. A to je dobře, protože skauting, jak všichni víme, je především, nebo má být radost a má to být něco veselého, takže se veselte.
To bylo krásné. Já se totiž myslím, někde jsem to zaslech tady v kulárech, že Jirka dneska mluví, že tady jsou samý překvapení, že tady naději. Na mě vybafli. A já jsem totiž zaslech, že ta tvoje generace tady není zdokumentováno zcela záměrně, protože ty tady budeš mít křeslo. Aha. Ty budeš takzvaně živý exponát. To asi ne, to škoda času, ne? Každopádně děkujeme, že jsi neodmítnul naše, i když improvizované, úvodní slovo. Děkuji ještě jednou všem, co se na výstavě podíleli. A než vás pozveme ještě na skromné občerstvení, které najdete v první místnosti, aspoň na skleničku vína, na něco drobného k tomu vás zveme, tak myslím, že můžu snad za všechny, že děkujeme dvojce za její bohatou stoletou existenci i za její současnost, která stále trvá, jak dokazuje ostatně účast řady z těch, kteří tady dneska společně s námi jsou. Děkuji vám, čestně. A jestli říkáte, že vás dvojka skautím hluboce poznamenali, tak zase nesmíte nás vinit ze všeho. Díky. Já se to stavím a vrátím si to do výsledku.